jo. A přátelé, hrajem. A, dobře, tisícko, jak se to jmenuje? Příběhne končí, ano. Pravá ruka. Pravá ruka, no. Sloka. Tisíc kroků od vzpomínek, som len kúsok od mojho sna. Mám chvíľu, pokým sa nepopálim. A sloka, levá ruka. Tisíc kroků od vzpomínek, som len kúsok od mojho sna. Mám chvíľu, pokým sa nepopálim. Dohromady? A. Tisíc kroků od vzpomínek, som len kúsok od mojho sna. Mám chvíľu, pokým sa nepopálim. Tak, a potom druhá sloka, ta je stejná, a potom je Viem byť blázon, takže tam bude demol. Viem byť blázon, jo, sorry. Viem byť blázon, rátajte s tým. Amo, zase. A zase Fko. No v ránu k svojmu. A Cčko. Kľúču. A zase demo. Už viac nestratím. A Gčko. Gčko. Jo, takže. A... Viem byť bláznom, rátajte s tým. Amo. No, F-ko, ránu k svojmu, kľúč, C. Demo, už viac nestratím. Takže dohromady. Viem byť bláznom, rátajte s tým. Amo, jo. No, ránu k svojmu, kľúč, už viac nestratím. Sorry. Už viac nestratím. No. Veď príbeh tam. A ty to už viac nestratím. A potom je veď príbeh amo na F-ko C a G a zase amo a F-ko G a zase a tak tam bude asi s basou, to bude. Veď príbeh, idem, jo. Veď príbeh nekončí, já nevyhrám a padám viac než stávám. Tvoju dušu dám na misku prázdnych váh. Ještě nekončí. Potom je bridge. A kým na zdrahy C s F. No zdělí F. G. Amo. Amo, dobra. Jo, ještě jednou, jo, tam ne. Jak to začíná? A kým na zdrahy C. Jo, a kým na zdrahy C. To je F-ko. Kječko bude. A potom bude Amo. G. Amo lomeno G. F-ko. Demo. C. G. Amo. A teďka přijde F. Potom je to transponované a to už je úplně jiná písnička, jo? Takže potom je A-dur a potom je úplně jiná písnička, protože tam jsou úplně jiné akordy, jo? Takže to, tak, no. Zamluvím na kameru, rozluč se. Rozlučím se.